červnovém magazínu se vypravíme na palubu létající laboratoře. Pozastavíme se nad rozšiřováním vlivu Číny, zjistíme, k čemu nám také může posloužit radar a nahlédneme do černé díry. Ústav výzkumu globální změny Akademie věd České republiky používá pro dálkový průzkum Země vlastní letadlo. V 8-místné Cessně nahradili část sedaček špičkovou technologií a tím vznikla létající laboratoř, kterých v Evropě pracuje pouze několik. Tato laboratoř je ojedinělá svojí komplexností. Vlastně je skládá se z několika senzorů, které snímají záření ve viditelné, blízké infračervené i střední infračervené oblasti. Rovněž máme hyperspektrální senzor snímající záření v tepelné oblasti spektra, v daleké infračervené, a laserový skener, který slouží k analýze ať už struktury vegetace nebo případně tvorby modelů povrchu. Vyhodnocená data poskytují přesnější odhad kvantitativních parametrů vegetace, jako je například obsah chlorofilu, vody v listech stromů anebo množství listoví. Analýzou získaných parametrů je možné získat například údaje o zdravotním stavu porostů. Právě tvoříme chlorofilové mapy pro jednotlivé vlastně druhy stromů, kde my neodhadujeme jenom zda je tam chlorofil a v kterém stromu jeho více či méně, ale snažíme se vytvářet opravdu kvantitativní parametry, kde jsme schopni udat jednotky v mikrogramech na centimetr čtvereční pro jednotlivé části lesa, tak jak ho nasnímáme. Vědci z Ústavu výzkumu globální změny vytvářejí metodické postupy pro kvantitativní hodnocení parametrů lesních porostů či zemědělských kultur. Co se týče aplikací, tak samozřejmě je možno tyto data použít i pro odhad složení půd nebo případně určení půdní homogenity. Zda je možno analyzovat, kolik daná půda obsahuje humusu, jaké obsahuje minerály a tak dále. Dalším takovým pěkným příkladem je odhad kvality vodních ploch. Dokážeme určovat, kolik je například rozpuštěno ve vodních plochách pevných částic, případně kolik je tam nějaká vegetace. Data z letecké laboratoře využívají pro svůj výzkum i vědecké týmy z jiných oborů. V praxi by se mohly výsledky průzkumu používat při hodnocení kvality lesního porostu. Zemědělci mohou získat výnosové mapy polí a vodohospodáři modely výskytu sinic na vodních plochách. Čína je dnes obecně považovaná za nastupující velmoc. K tomu, aby byla skutečnou mocností, musí být uznána jinými státy. Jakým způsobem se Čína prezentuje na mezinárodní scéně? Používá stejnou strategii ve všech zemích, anebo naopak se její podoba liší podle oblasti, se kterou chce navázat společné vazby? Používá různé metody v různých oblastech. Vlastně Čína se snaží vyzdvihovat jednak společné kulturní zájmy, které se týkají těch daných regionů, a také užívá různé metody a prezentuje se různými způsoby. Když se máte například Evropu, tak ta strategie bude jiná než například v těch arabských zemích. V České republice a vůbec obecně ve střední Evropě se Čína snaží ovlivňovat tu probíhající debatu o stavu lidských práv a národnostních menšin v Číně tím způsobem, že se prezentuje jako země, kde všechny národnostní menšiny, včetně Tibetu a Xinjiangu, prosperují a žijí v blahobytu a svornosti a že lidská práva jsou v Číně dodržována. V arabských zemích se Čína prezentuje převážně společnou islámskou kulturou, vyzdvihuje muslimské menšiny v Číně a snaží se ukázat, že i Čína je kulturou, která podporuje islám. Čína hodně pracuje s pojmem hedvábné cesty, čili snaží se jí prezentovat jako historický fenomén, který historicky znamenal spolupráci, komunikaci, propojenost toho regionu. Badatelé zabývající se kulturní diplomací Číny v regionech střední a jihovýchodní Asie, Blízkého východu a střední Evropy debatovali o svých výsledcích s experty ze zahraničních univerzit, například z Vídně nebo z Londýna. Tato případová studie zároveň usiluje o teoretický přínos k pochopení kulturní diplomacie. Vlastně se nám vlastně sdílet ty naše výsledky s výsledky jiných institucí a vytvořit jakousi možnost pro diskuzi, hlavně mezi tou čínskou stranou a tou
stranou těch pozorovatelů, ale tou třeba i stranou těch států, na které vlastně ta kulturní diplomacie působí. Kulturní diplomacie Číny je téma, které je někdy opomíjeno, ale je dobré jej mít na paměti, jelikož se jedná o úzce související fenomén s ekonomickým a politickým vzestupem Číny na mezinárodní scéně. Měření rychlosti radarem je všem řidičům důvěrně známé. Jeho pomocí však můžeme provádět i jiná měření. Například zaznamenávat deformace různých rizikových objektů. A to právě metodou pozemní radarové interferometrie. Radarová interferometrie není nic jiného, než že vlastně radar vyšle nějaký signál, ten se vrátí. Můžeme měřit třeba čas, jakou dobu to trvá, než se odrazí od toho objektu a vrátí se. Nebo můžeme měřit intenzitu toho signálu, anebo fázi. To znamená, jakým fázovým zpožděním se vrátí ten signál, tak lze potom velice přesně určovat, jak se ten objekt pohybuje. A to je ten princip radarové interferometrie k určování pohybu objektů. Pozemní radarovou interferometrii lze aplikovat do řady odvětví, například k určování deformací rizikových stavebních objektů, přírodních útvarů anebo lokalit, jakými jsou dálniční, silniční a železniční mosty. Právě ta analýza deformací, ta je velice užitečná, protože slouží jako podklad pro rozhodování nějakých autorit, které prostě rozhodují o tom, jaká učinit opatření. To je věc, které se věnujeme v našem výzkumu a v tomto konkrétním projektu šlo v podstatě o výzkum možnosti využití pozemního INSAR, to pozemního je důležité, pro určování deformací rizikových objektů a lokalit. INSAR je technologie, jejíž výhodou je mimo jiné rychlost obdržení výsledků. Základní informace jsou dostupné v reálném čase během měření. Měření nás tak může varovat před nečekanými sesuvy, deformací staveb nebo třeba zpřesnit diagnostiku mostních objektů. Ad infinitum, do nekonečna. Tak se jmenuje výstava Astronomického ústavu, kterou v galerii Věda a umění zahájila předsedkyně Akademie věd profesorka Eva Zažímalová. Ústředním motivem výstavy jsou černé díry. Ojedinělá expozice přenese návštěvníky do jejich blízkosti a umožní zaposlouchat se do rentgenových vln převedených na frekvenci slyšitelného zvuku. Výstava také přibližuje mezinárodní výzkumné programy, na nichž se Astronomický ústav podílí. Například Evropské jižní observatoře, Evropské kosmické agentury či evropského projektu Strong Gravity, zaměřujícího se na výzkum právě černých děr. Výstava je k vidění v galerii Věda a umění v budově Akademie věd na Národní třídě v Praze a potrvá do 4. července. Josef Forbelský, Persiles a Sigismunda. Jak vidíte, nejsem Josef Forbelský, ale byla jsem jim požádána o zastoupení. Myslím, že první české vydání Cervantesova románu Persiles a Sigismunda je opravdu překladatelský i nakladatelský počin. Cervantes tuto knihu dopsal několik dní před svou smrtí v roce 1616, očekávanou smrtí, a považovali za své vůbec nejlepší dílo. Je to asi proto, že zatímco román o Donu Kichotovi psal jako parodie na rytířské romány, tak v Persilu a Sigismundě chtěl ukázat, že umí napsat i takzvanou vysokou literaturu. Je paradoxní, že tento román byl v celku Cervantesova díla dlouho jaksi na okraji jeho významu, ale teprve v poslední době začíná být náležitě oceňován. Martin Pokorný,
Jak vnímat architekturu? Knížka dánského architekta a urbanisty Stena Eilera Rasmussena činí to, co slibuje v názvu, to jest ukazuje nám, jak vnímat architekturu. Autor čerpá z řady různých okruhů z renesanční architektury, z Le Corbusiera, ale spojuje to způsobem, který je velmi přirozený. On na začátku říká, že by byl rád, aby té knize mohl porozumět i zaujatý mladý čtenář, třeba 15-letý, a to si myslím, že se mu skutečně daří. A to určité sepětí s mládím nebo až dětstvím je i, se dá vyjádřit i historikou, kterou používá na začátku, když popisuje, jak seděl u jednoho italského kostela a sledoval partu kluků, kteří u toho kostela hráli fotbal. A říká, netvrdím, že ti kluci věděli o architektuře víc než turisté nebo víc než já, ale měli pro ní smysl, protože jasně vnímali, co je tvrdé, co je měkké, co je nahoře, co je dole, kudy ten míč utíká rychleji a kde se zastavuje a jakým způsobem na ně doléhá světlo, odkud jde slunce. A to je vlastně určitý základ vnímání architektury, který v sobě musíme všichni oživit. Jiřina Šedinová, Ratolest Davidova. Ratolest Davidova v českém překladu je titul hebrejské kroniky, která byla vydaná v Praze roku 1592. Jejím autorem byl židovský obchodník a soukromý učenec David Gans, který byl ve své době v tom konzervativním prostředí středoevropského a východoevropského judaismu v podstatě výjimečnou osobností. On se zabýval historií a také astronomií a matematikou. A svůj historiografický spis, tuto kroniku Ratolest Davidova, určil čtenářům, běžným čtenářům, židovským čtenářům pro jejich poučení a zároveň pobavení. Ta kniha má dvě části. Jednak je věnovaná židovským dějinám, to je první díl, druhý díl zabírá obecné dějiny, tradičně od stvoření světa až do autorovy doby, do roku vydání 1592. Tudle to bylo o 6 metrů vejš, tudle ta stráň, tohle zarostlý bylo o 6 metrů nahoře. Je to pryč, no. Nedá se nic dělat. Často se hovoří o tom, že prostě ty události jsou nějaký nenadálý, že překvapí, ale v mnoha případech ty znalosti o tom území existují, akorát prostě nejsou dostatečně využívaný. Ta krajina prostě není neměnná. Ve chvíli, kdy já tam bez nějakého přemýšlení budu do toho zasahovat, a nebo naopak vůbec zasahovat do toho nebudu, protože si budu říkat, tam se nevím, co tady ta skála stojí tisíce let, co se může stát. To prostě tak není. Zmíněnou knihu Ratolest Davidova můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku. V jakém roce a kde byla poprvé vydána hebrejská kronika Ratolest Davidova? Za A v Praze roku 1592, za B v Haliči 1850, za C v Jeruzalémě 1948. Odpovědi zasílejte do 20. června 2017 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Vítězi minulé soutěže doktoru Foltýnovi z Dolní Lhoty blahopřejeme.